Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa, ve kterém se podíváme na hru Blades of Time. Všichni určitě znáte takový ty random Steam klíče, které už jsou dneska dostání snad v každém obchodě s hrama, začínají na nějakých 40 korunách a dostanete v nich nějakou náhodnou Steam hru v ceně od nějakých 2 euro do zhruba neomezené, takže můžete dostat za 30 korun nějaký Ačkový titul. Ovšem, většinou, jako i v mém případě, jsem většinu těch klíčů dostal nějaký sračky za 3 eura, no. S výjimkou pouze této hry, to je asi jediná hra, kterou si z těch náhodných klíčů zahraju. Je to hra na Steamu za nějakých 21 euro a pochází od ruských výrobců ze studia Gaijin Entertainment. Rok vydání je tuším 2012. A žánrově bych to zařadil jako takovou hack and slash RPG. Protože tady hrajete za hlavní hrdinku a zároveň krájíte a sekáte do různých příšer a démonů. Tak to by bylo ve zkratce k příběhu hry. Já ten příběh nebudu úplně rozvádět, protože nechci spoilovat. Pokud si tuto hru chcete zahrát, tak ten příběh zjistíte sami. Jenom bych mohl prozradit, že sice není na hru, která původně měla být free to play, ano, protože Gaijin dělá hlavně free to play hry, tak tato hra měla být zdarma. Tak ten příběh není nějak špatný, ale zase je to takový nemastný, neslaný, nic moc zkrátka. Možná vás to nechytne úplně na první pokus. No, ale k tomu se dostaneme později. První věc, kterou byste si měli probrat, je klasický menu. Story to nás vrhne přímo do kampaně Outbreak. To je multiplayer a tato hra má také co-op, takže můžete procházet, oh fuck, že můžete procházet s kamarádem tuto hru. Nicméně já jsem neskoušel ani klasický versus multiplayer, ani ten co-op, takže nemůžu posoudit, nemůžu sloužit. A posuneme se dál na DLCčka. Já jsem k této hře dostal jedno, Dice na Swamp. Nevím, jestli je k dispozici víc nebo není. Já to každopádně dokupovat nehodlám. Options menu. Options menu je takové to jednoduché, máme zde všechny základní nastavení schrnuté do jedné obrazovky. První položka game. Use gamepad, ne, jsme na PC, takže ani náhodou. PC senzitivita. To je nastavena defaultně na docela vysoké hodnotě, takže jsem si to musel snížit. Invert, ne, děkuji, Rumble nevím ani co je. No, se do toho nebudu šťourat, blad, samozřejmě chceme vidět, jak démon stříká krev. Subtitles, poněvadž někdy je problém rozumět hlavní hrdince, tady té kočce, co vlastně žvaní, a že toho žvaní opravdu hodně, tak to mám zaplé. Dál tu máme grafické nastavení, samozřejmě všechno na high. Můžete si zde nastavit, jestli chcete full screen nebo okně hrát. Racing upnout, stín samozřejmě taky, antializy na high. Filtrování 16x, paralaxe zapnutá audio, separátní slidery na muziku, zvuky a řeč. Pak je zde ještě nastavení voice dubbingu. Tak, můžete si zde podívat, jaké máte nastavení kontrolek. Když se vám to nějak nelíbí, můžete si to samozřejmě nastavit. To je samozřejmě nastavení každé hry. Tak to by bylo všechno, je to skutečně jednoduché, mi to si taky půjde komu za tuhle hru poděkovat. Blades of Time, Gaijin Entertainment Corporation, Anton Judistněv. Jsou asi bráši, whatever. Tak, teď už se podíváme teda rovnou do hry. Já se chci maximálně vyhnout spoilingu, takže musím si vybrat nějakou neutrální kapitolu, aby to bylo docela jednoduché. Vidíte, že si zde můžete vybrat taky obtížnost, normál a hard. Jsem to hrál na normální, jsme to vlastně ta hra by the way na začátku neptala kouců. S nimi to nějakou dalo, fuck you. Tak, tohle je loadingová obrazovka. Tak, skrz portál jsme se teleportovali na další část mapy, oh yeah. Jo, tady toto je nějaký náš takový průvodce, řekněme takový duch. Ten nám říká, co máme všechno dělat, jak to tady chodí a tak dále a tak dále. Tak, co bych ještě mohl říct, hlavní hrdince, vidíte, jak vypadá, no.
Hra prostě nezapře svůj azijský původ, když je teda z Ruska, tak ta grafika má trošku inspirací takových těch anime bullshitech. Takže se zde nevíneme sexistickému stvárnění ženského pohledu. No. Jak vidíte, grafika na hru z roku 2012 to není úplně špatný, zvlášť, že to mělo být free to play, ale zároveň to rozhodně taky nenatkne. Jako. Ale zase bonusem k tomu je, že to rozjedete prakticky úplně na všem. Zkusí na kalkulačce. Když se na to podíváte, tak říkám, jako na free to play hru původně to není špatný, ale byly i lepší grafické engine v té době. Hlavní hrdinka je známá lovkyně pokladu, o. Cutscéna omezená na 30 fps. By the way, celá hra je omezená na 60 fps, protože konzole. Come on. Cecko víc. A jak si, ona si prostě našla pořád nějaká pyšná kozíčka, takže... A on to nechal, aby jste neřekli. But there's only one rule. Just don't go anywhere near it. I'm curious to know what's there. Everybody wants to know that, but there's nothing significant there. Whoever goes there never makes it back. And Michelle gets pissed off as well. Just be glad you found shelter. All right? Fuck you. Gotta go. Make yourself at home. Nějak k tomu voice actingu, k tomu voice actingu, abych nějak se z toho nevyvlíknul, tak ten není úplně nejlepší, protože ty hlasy jsou tady přibližně všichni stejný, dokonce i ty postavy vypadají tak nějak stejně, jak si můžete vidět. Jeden borec s kloboučkem, další borci s kloboučkem, jinak úplně stejný, to je takový generický, bohužel. To byl potenciál udělat daleko lepší postavy, ale... Proč jsem se s tím evidentně nechtěl moc rád. Jak vidíte, ve hře jsou i střelné zbraně, což možná posléze odprezentuje, jestli mě hra dovolí používat vůbec nějaký, protože teď můžu akorát kroutit prdelou, to je všechno. Tohle je mimořádně vzácná příležitost, kdy... A teďka tady vlastně rozpoutáme peklíčku. Aha, aj borci, dar borci, kůra. Vidíte, že to je klasické klikání na levou, pravou myš. Občas mačete nějaký tlačítko na kombo, abyste mohli udělat. A postupně si ve hře odemíkáte další a další komba. A další různé vychytávky. Tak, střelná zbraň. What the fuck? Co je? A jo, tady je borec. Tady mi taky zkouší střílet. Dechni. Ještě někdo další? No a vás tady je borci, vás tady, fuck you. No tak toto teda ne. Dáme kombo. A. Řadu toho komba můžete udělat, vám indikujou ty lepky, co jsou nahoře. Oranžová lepka znamená samozřejmě kombo prvního stupně, červená kombo druhého stupně. Což je mnohem ničivější a vypadá to taky víc cool, samozřejmě. Destruktibilita prostředí se omezuje pouze na předskriptované bedničky s těma dušičkama, co můžete osvobodit. Takže tak, nic jiného rozsvěkat nejde. Jinak nahoře máte ještě tu lištu zelenou, to je vaše zdraví aktuální. Ty křížky, to je jak se můžete, kolikrát se můžete vyléčit. A tam ta stupnice teďka doběhla, to je vracení času, to je velice zajímavá mechanika. Si můžete takto vrátit čas. Můžete si ho vrátit, dokud vám to ten ukazatel neuběhne. Takže se můžete třeba rozštvrtit. To si určitě později ukážeme, protože hra
to v některých pasážích vynucuje a když nepoužijete tuto schopnost, tak prostě se nedostanete dál. Že asi tak. O, tady je ta pastička, no. Podáčky. Fuck you spikes, I can jump. Yeah. A tady se to mele. Opět všude, fuck you, já musím přebíjet ty dva drát. Ne, tady tyhle bomby to jsou strašně děkují. Nejdřív vyřídíme ty, co můžou střílet. Ne, až to. Ty kurevníčku. I'm reloading. Ne, on to zas hodí, ten hajzel. Aj, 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 aj. Připínání mezi těma zbraněma není moc dobrý. A když míříte aim by the sides, tak nemůžete se hejbat, což mě taky docela. Tady po mně někdo pořád něco hází. A, hadí. Hadí, kurva, už to ani nepoznám. Pavoučci, samozřejmě pavoučci. Tak, Ečkem je můžete dodělat. Léčíme se, protože můžeme. Když doděláte Ečkem, tak jsou instantně mrtví, což je docela povedené. Že jo, kámo? Ečko. Goodbye. Vy jste se tady vzali do prdele. No, oni vlastně tady můžou kásti svoje zasraní vajíčka, nebo co to je. Vysvětlíme, že to nechceme. A, pouček. Tak, tahle ta socha, socha Altéra, což je duch tohoto místa, tak vám bude dávat právě ty nový komba a schopnosti. Vždycky na přibližně 50% té úrovně se ta socha objeví a vy dostanete kombo. Tak a teď to vypadá, že si ukážeme v praxi tu schopnost vracení času, protože tady toho hajzla neporazíte jinak. To mě docela sere, že to prostě nejde jinak, než vracením času, ale já vůbec nevím, ale já vůbec nevím. Měsí čas. To čo je? Já už nějak nevím, jak se to kurva dělá snad. Jo, to se vlastně musím nechat nabít, dokud to bude plný. Máte plný vracení času, OK. To ne. Ta dívka je jakási rychlá. Tohle bastarda zkrátka jinak neporazíte, ale možná se mi to neporaží ani takhle. A jen mi to řekla správně, je to pěkný bastard. A já se před chvílou jsem hrál Shadow Warrior, já jsem kurva, jsem zvyklý Ečkem šprintu, jenom že tady si s ním akorát dává jakýsi úder divný, takže. No takhle budeme přeskakovat. Jako nám nenabíde čas, aby jsme si mohli odemčit bránu. Ale on nás jaksi dohání. It's not good. To je v praxi ukázání, že hra vyžaduje právě tu mechaniku toho vracení času. Nenadarmo se hra jmenuje Blades of Time. Ale už by mě to docela přistává božit. No, teď mě to začne běžet od znova. Sweet. Můžete do něho jinak střílet, jak chcete, můžete do něho sekat, jak chcete dělat z komba, zkrátka na hlavě, ukázat mu kozí, co chcete, můžete udělat jenom, že on se nenechá zabít. Teď mě málem dostal. Tak, vrátíme čas, because we can. A to jsem měl kurva udělat někde jinde. Tak, teď je zaneprázdněné chytáním mého imaginárního já. Když si tady otevřeme a jdeme zkrátka dalej. Tak. Fuck you, korál. Zdáš nám tady dělat světlo. Tak,
Co jsem ještě tak nezmínil k těm bojovým mechanikám? Já nevím už, to bude asi tak všechno. Jinak, jako vidíte ten gameplay, že bych to... Abych to přirovnal něco mezi Tomb Raiderem. Protože to je docela dost velká vykrádačka Tomb Raidera. V japonsko-ruském vydání, plus ještě, jestli jste někdo hráli Alice Madness Returns. Tam je to taky taková hack and slash šrubačka a taky je to z cichy prostředí a taky je tam hlavní hrdina ženského pohledu. Když tam je to much more psychopatik, tam je to prostě takový psychopat hajzl. Když to je chvilka má taky. Ale je to teda psycho... Oh. Ženské potíže zřejmě. Tady je to psycho v tom případě, že se... Bastardi. Oni se nenechají dokončit myšlenku. Ty vole, co ty zase po mně zkouší o těch hajzlů. Tak, vrátíme čas. Nehaš to. Předtím někomu ublížíš, no. Takhle je to určitě lepší. Tak, co to tady máme na druhé straně, jo. Tady zase bude ty své zasraní granáty, jo. Co to je? To je, zabil jsem ho. Maybe. Nezabil. Zabil. To je další. Když nevím, co jsem, čeho jsem teďka skončil. Jo, že to je psycho v případě, že se dostanete do nějakého místa, kde hra vyloženě není zabagovaná, ale vůbec tam není jasný, co máte dělat. Jo. Opět tu vidíme ukázkové. Já. Stopneme si prostě k bráně a necháme druhou Ayumi udělat další práci za nás. Fakov, já jsem to nestihl. Put? Jo, jo. To nechám moc málo, OK. Tak, už by to mohlo... Tak, otevřeš se, ano. A takhle jednoduše se dostaneme skrz, tak. Ano, opravdu ve hře je hodně momentů, kdy jste bezradní. Prostě jebete do klávesnice a nemůžete se dostat dál. Zdecháte na jednom místě asi 10krát za sebou. V nejlepším případě. A ať děláte, co děláte, nemůžete se dostat dál. To se mi taky hodněkrát stalo, i když mám odehrané nějaké 4 hodinky, takže to znamená, že jsem tak v půlce hry zhruba. No, co si myslím... Oh, shit. Myslím, že tohle by na ukázku bylo tak asi všechno zhruba. Takže si ještě vrátíme tady čas, dostaneme se přes tu bránu a zakončíme to. Kde je ten poslední? To je někde tak šikovně... Šikovně zašítej, ale já ho prostě nevidím. Počkej, kde se to tady vzal, ty jsi měl být mrtvej. To čo je? To vrácení času jim to evidentně nic neříká. Se tady s dovolením dostaneme dál přes bránu, ok. Tahle už není rozjebaná, ok. Super. Můžete tady skluzovat. A tohle je právě jediná destruktivní věc celé hře. Její. Nic jiného, pokud jim taky rozbít nejde. Jo. Máme se dostat k dalšímu portálu, aby jsme prošli na další lokaci hry. Ano, teďka zhruba nastává ten okamžik, kdy to bude insane. Teď ještě teda ne, ale tam dát, jak jsou ty lasery, chrání nějakou část toho, fuck you, nějakou část toho portálu. Tam je těch laserů asi milionkrát víc. Jsou tam takhle krásně, vole. To jsou ty zasraný bombičky, ještě ty blibodáky, no super, vidíte to, prostě takový... Last fuckery tady jsou.
To s váma skutku vyjebává ta hra. Proč nemůžu střílet? Děkuji, že můžu střílet. Tak, ty bodláčky byly kde jo? Ty jsou tady. Ha, přeskočil jsem to, ale jsem na jeden spadl. Jsou hardcore. Jako není to špatná hra. Zahrajte si, jak říkám, na všem. Příběh, když není... A další rozbitá brána, really. Příběh, když není opravdu nic úplně AAA, tak zabaví na pár hodin určitě. A to je taková docela příjemná změna. Takže, skočíme další bránu, vidíme, co je na druhé straně. A, co to je nepřátelé. Tak tohle doděláme, uděláme si další kombíčko. Bye. To s tím mečkem je v skutku dobrá mechanika, která ulehčuje to zabíjení. Můžete zabíjet na jednu ránu prakticky. Vole, zdechni, kolik to vydržíš, chlape. Přestaňte do mě střílet, žebráci. Vrátíme si čas, protože můžeme. Čo bylo? Jo, tady ti hajzli zase hází ty bomby zase na ní asi. Za to by někoho vyloženě zabíl. Další granátom je čík. Teďka určitě chcípnu. Já, takže jsem chcípl naposledy na to seru. Hello. Tak, co říct s závěrem? Že si můžete takhle podívat na kompas, zelená šipka ukazuje. Nechte mě domluvit, sráči. Tohle od vás vůbec není pěkný. Jsem křehká dívka, tak. Co jsem chtěl ještě říct? Kompas, zelená šipka ukazuje směrem k tomu bájnému pokladu, na který máte jít. A jsem tam se tam objeví i šipka červená, která vás zavede k nějaké, říkáme tomu crafting bedny, protože to je bedna, kde si můžete nakázet různé zbraně, vylepšení, amulety a tyhle ty potvůrky. A to mě přivádí k tomu, že tady zrovna jedna je, už je vyžíděná, protože už jsem tady samozřejmě jednou byl. A ještě jsem zapomněl zmínit ten item systém. Máme zde primární sekací zbraň, na katany a tyhle ty srandičky. Primární střelnou zbraň, machine gun rifle, skyguard, assault rifle, tady tomu dokonce říkají. Amulet, který nás chrání před nějakými dopady těch zlých síl a prstínek. Dále zde můžeme najít svoje schopnosti, zápisky těch badatelů, kteří tady byli před náma, nacházíte postupně ve hře a taky zde jsou informace o nepřátelích. Ale tohle už by bylo opravdu z této hry všechno. Berte to jako takový fuck you. Takový pohled na hru, kterou jsem dostal z randomky. Možná nějakou hru, kterou jsem dostal z randomky, si ještě hodím. Uvidíme, která za to bude stát. A to znamená, že se loučím a těším se u dalšího videa. Na shledanou.